Na tom seznamu z těch českých politiků je pan prezident Klaus, jsem tam já, je tam Cyril Svoboda. My, co tam jsme, tak jsme někde byli a já vždy odpovím na kladené otázky. A vždy ty otázky, které jsem dostala od kohokoliv, tak buď byly v rámci korektnosti a ve chvíli, kdy byly nějakým způsobem od kohokoliv, od deníku N zejména, nějakým způsobem podprahové a měly cílit někam jinam, tak jsem vždy naprosto jasně si jedala do svých mantinelů. A tak to dělá každý člověk. Nikdy nelustruješ, kdo se tě ptá. Ale abych já se včera dozvěděla, že celá akce přes pana Bystroně, který byl na zakládajícím sněmu Trikolory v roce 2019, protože si je velice blízký s panem prezidentem Klausem, že to celé má vést ke mně, protože jsem dávala rozhovory, tak budiš, no, tak já se budu samozřejmě hájit, protože jsem nic špatného nedělala.